Vodárenské věže jsou symbolem boje s ohněm. Novomlýnská vodárenská věž v centru Prahy je sídlem hasičského sboru městské části Praha 1. Řadu let chátrala, ale nakonec se našla cesta, jak ji zachránit a zrekonstruovat. Povedlo se to hlavně díky pomoci z Norska. Právě norské fondy totiž umožnily záchranu této památky. Že norské fondy existují, jsme věděli, nicméně je dobře, že hlavní město Praha a muzeum využilo těchto financí na věc, která je všeobecně prospěšná. In the period from 2009 to 2014, v letech 2008 až 2014 jsme do obnovy českých památek investovali 130 milionů eur. Do rekonstrukce Novomlýnské věže to bylo 30 milionů korun. Hasiči měli dlouho plán, jak z Novomlýnské věže udělat pražské hasičské muzeum. A právě celková rekonstrukce věže byla dobrou příležitostí pro to, dotáhnout tento nápad dokonce. Muzeum hlavního města Prahy nakonec vytvořilo projekt, který uspěl. Musím říct, že jsem na to i velice pyšná, protože těch přihlášených projektů bylo přes 200 a těch, kteří získali nebo které získali dotaci, bylo pouze 45. Ve věži je nyní výstava s příznačným názvem Praha hoří. Hledali jsme téma, které by mělo smysl. Mělo by smysl jak z hlediska historie Prahy, tak mělo i nějakou souvislost s vodárenskou věží. Pochopitelně o tom ohni se vždycky mluví, i ten oheň tady v nedávnu ještě pustošil, ale myslím si, že ta éra toho hasičstva se přenáší trošku do nových výzev, které jsou před námi. Proč je ta věž historicky vždycky v městě sloužila i jako místo, odkud ti městští strážní sledovali ostatní území Prahy, jestli někde nevypuknul požár. Takže vlastně s tou věží je historie pražských požárů historicky spojena. Muzeum hlavního města Prahy potřebuje sehnat ještě 10 milionů korun na zbývající obnovu pláště Novomlýnské vodárenské věže. Jana Peterková, Televize Praha.